It's number one. Já to nepovede. Ruce nahoře všichni, i kameraman ruce. Je na to milion plus. Já si musím na tu, já vás neslyším, jste tam vůbec? To je ono, jdem na to! Breakdance, úřední speciál. Já vás neslyším, jste tam vůbec? Tak ruce nahoru všechny, ruce nahoře, ruce ještě. Ruce, je to tady parádní, jdeme na to. A tak si vyjde zase po roce na Matějské pouti. Jízdy roku 2020. Pojďte se bavit. Atrakce Brigades, atrakce muziky, my vás tady všichni zdravíme. Super, nová jízda se tady pojede. Toto video bude na YouTube, takže se usmívejte.
říkali, zůstane v tom barané, že spíš ho. Bacha, já tam pustím nějakou pecku, jdem na to! Moment. Tak je to tady, jasně, pump it up, jedeme, pump it up, breakdance. Takže tohle je video na YouTube, jo? Slyšíš? Dej to tam. Jo, okej. Máš Jízu zadma. So, you've got to pump it up, don't you know, pump it up.